Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s novým videem, tentokrát ze hry Transport Fever 2, což je nadcházející hra, hra, která vyjde 11. prosince. Je to tycoon, je to manažerská hra, která se zabývá přepravováním, transportem osob, ale hlavně také zboží. Jestli znáte hry jako Transport Tycoon nebo Open Transport Tycoon Deluxe, tedy Open TTD, tak budete velmi jistě znát tento typ hry. Nebo taky první díl Transport Fever byl, že ano. Takže tohle je v podstatě hra, kde jste dopravním, přepravním magnátem, který musí zajistit fungování své firmy, fungování přepravy, doručování zboží a uspokojování potřeb lidí, kteří žijou ve městech. Já jsem si řekl, že bych v této hře, vzhledem k tomu, že mám k ní přístup trošku dříve, než vyjde oficiálně, tak jsem si řekl, že bych mohl natočit nějaká kratší videa, kde bychom si vysvětlili některé aspekty téhle hry. V žádném případě nejsem nějaký expert na tuhle hru. První díl jsem ani nehrál, to přiznám. Hrával jsem kdysi dávno OpenTTD. To ano, tahle hra je velmi podobná, ale v některých aspektech se liší. A zatím mám nahráno asi 30 hodin, takže jako ne za stolik, ale už jsem nějak pochopil a poznal, o co tady jde. Ta hra sama má jakýsi kampaňový tutoriál, kde spoustu věcí vysvětlí, ale některé věci, některé aspekty hry nejsou úplně jasné, některé mechaniky nejsou zcela jasně vysvětleny, nejsou pomalu někde popsány, takže bychom se na to mohli podívat, ale začneme od základu. A tím základem je to, že v této hře, když se objevíte na takovéto mapě, což jsme zrovna ve hře, ve volné hře, tedy free game, navíc na rozdíl od prvního dílu, ta dvojka by neměla snad mít češtinu. Možná jestli ji přidají, než to vyjde, nevím, není to uvedeno na Steamu, že by měla mít češtinu, takže těžko říct. Každopádně tohle free game, volná hra na velké mapě, střední obtížnost, a máme tady, kterou teda hrajeme na streamu, máme tady, když se objevíte, tak máte několik základních věc, tohle už je teda pokročilá hra, máte tady základní věci a tím jsou města, jako je tady Jaipur, a máte tady průmysl. No a v tomto videu se zaměříme na města. Průmysl si probereme jindy a probereme si spousta dalších věcí, typy přepravy, probereme si různé prvky ovládání, protože zde máte nejenom několik druhů dopravy, ale máte zde i různé tabulky, které vám umožňují sledovat všemožné parametry a statistiky týkající se vaší společnosti a vašeho fungování a celé té mapy, takže na to se taky podíváme. Ale tohle video bude o městech a města jsou takovým klíčovým bodem, takovou cílovou stanicí pro vás, a je to taky takovou startovní stanicí pro vás. Města jako taková, tady máme třeba Jaipur, se rozrůstají. A tohle jsou, že je relativně takový větší město, ta města mohou být mnohem větší. My zde máme pouze nějakých 713 obyvatel. Ty poměry čísla jsou trošku menší, než by se mohlo zdát, že do tohle města by se vešlo daleko víc lidí. Ale to je jedno, řádově teda je tady nějakých 713 obyvatel. Máme zde i ještě o něco větší, což je Jekaterinburg, o něco málo větší. Má 812 obyvatel a těch měst je tady několik, záleží podle velikosti mapy, kolik se jich vám vygeneruje, ale města obvykle začínají menší, jako třeba tady Medan, a ty města postupně, ten Medan má myslím, že 104 obyvatel, ano. Ty města postupně rostou a rostou díky tomu, jak plníte jejich potřeby. Každé město má nějakou potřebu a ty potřeby, co se průmyslu týče, protože je musíte zásobovat tím průmyslem, který je tady rozesetý po mapě, na který se podíváme v jednom z dalších videí, jsou vyobrazeny tady pomocí těch ikonek u jména každého města. Takže Medan konkrétně by rád tuhle krabici, což je zboží, a tady ten plamínek, což je palivo.
Takže když budete do tohoto města zásobovat zboží a palivo, to město poroste. Máme tady ten Jaipur, který chce také palivo, ale nechce zboží, chce nástroje. A když je tam budeme zásobovat, tak poroste. A my je tady zásobujeme, obě ty věci, a město nám roste hezky. Další město je třeba tady Kawasaki, které chce taky nástroje, ale kromě toho chce i stroje. Takže každé město, Fukuoka tady, nástroje, cihly, Peking, chleba, palivo a tak dále. Každé tohle město chce nějaké produkty, nějaké suroviny, které když mu budete dodávat, tak poroste a bude se zvětšovat a to bude pro vás jedině dobře. Každé tohle město je rozděleno do tří částí. Já nevím, jestli se vám to podaří, já myslím, že by to mělo být tady zobrazeno, ano. Tady v tomhle tom filtru, řekněme, kdy vidíte rozdělení města. Tady vidíme, že město se dělí na tři základní části, respektive tady vidíme dvě zvýrazněny, a to je komerční a průmyslová část. Průmyslová je žlutě, komerční je modře, je to podobně jako v City Skylines, což je dobře. A pak je rezidenční část a ta je zeleně a ta rezidenční část tady teda není vyobrazena. Tady je to teda jako napsáno transport, ale to není ukazatel rezidenční části tenhle filtr, takže tady to je přepravní ukazatel, ale zobrazuje se tady právě komerční a industriální část. Rezidenční část, myslím, že si tady je někde vůbec v tomhle tom filtru zobrazena, mám takový pocit, že není ani. Tam to bylo sice fajn zobrazení, nebo fajn filtr, ale našel jsem lepší filtr, který skutečně zobrazuje tedy ty oblasti takhle. Je škoda, že ideálně by to bylo, kdyby to bylo spojený, kdyby oba tyhle filtry byly propojený a skutečně vám tenhle filtr zobrazoval to jednotlivý zboží, ty produkty, které jsou v dané industriální nebo průmyslové a komerční oblasti. Tady máme teda filtr, který zobrazuje všechny tři ty zóny, jak tu průmyslovou, tak komerční a zeleně tady tu rezidenční, tedy nějakou oblast obyvatel. A je teda škoda, že tohle je lepší zobrazení, ale tady je to, co jsme chtěli. Takže každé město je takhle rozděleno do těch tří částí. I ten malý Medan je takhle rozdělen do těch tří částí. A vy samozřejmě každé ty části zásobuje, dodáváte a zásobujete jí přesně to, co potřebuje. Takže k tomu zase slouží tohle zobrazení. Tahle část vyžaduje palivo, tahle část vyžaduje nástroje. Samozřejmě budeme dodávat té dané části to, co přesně potřebuje. A potřebuje město také přepravovat lidi. Lidi se přepravují jednak v rámci toho města, takže to máme nějakou městskou, hromadnou městskou dopravu. A lidi se taky přepravují mimo město nebo mezi město, takže máme jakou meziměstskou dopravu. Když se podíváme tady, tak tady zde máme zastávku autobusovou a někde bychom tady dokonce měli mít i autobus, který by tady měl jezdit. Tady zrovna máme jich tady víc. Takže když se podíváme sem, tady máme náš autobus, linka 22, tady jsou dokonce nějaký lidičky, který tenhle autobus přepravuje obyvatele v rámci tohodle města. A to samozřejmě taky napomáhá růstu toho města. Jak se dozvíte, co napomáhá, cokoliv, co přidává, co ty lidi vlastně potřebují, jak se to projevuje, a tak dále, to zjistíte jednoduše, kliknete tam název toho města. Takže Jaipur, vidíme tady přehled města. Výborný, že můžete se všema, s většinou okýnek takhle posouvat a dávat si je kam chcete. A můžete si je připíchnout různě a tak dále. Přejmenovat města, cokoliv. Jaipur, tady vidíme několik zásadních ukazatelů a údajů, když se projdeme, 713 obyvatel, máme tady 717 nějakých obchodních objektů, máme tady 716 pracovních míst a zde máme to, co jsem říkal, to, co jsem zmiňoval a co je zásadní pro vás a hlavně pro růst města. A to jsou těchto z těch, kolik to je, 7 ukazatelů, které ovlivňují, jak moc bude město růst
a rozvíjet se, anebo se také může to město, nemusí růst, ale naopak, bude se zmenšovat populace a lidé budou odcházet, protože nebudete splňovat jejich potřeby a budou hledat štěstí jinde. Takže my zde vidíme, že celkově tohle město roste o 280%. A je tam teda velmi dobrý nárůst a rozvoj toho města. Když si to podíváme, tak oni ty popisy jako tady jsou, ale nejsou úplně ideální. Tady je průměrný počet obchodních míst a pracovních míst, kteří můžou nebo na které ti obyvatelé Jaipuru dosáhnou nebo ke kterým se můžou dostat. My zde máme dva základní parametry a to je veřejná doprava a soukromá doprava. Takže vidíte, že oba tyhle údaje nám něco přidávají. Veřejná doprava, to je samozřejmě to, co jsme si teďka ukazovali, to jsou nějaký ty autobusy, které jezdí po městě a ty lidi přepravujou. A veřejná doprava, teda soukromá doprava, to jsou auta, kterýma ty lidi jezdí, protože tady je i nějaká část tahle, kterou vy úplně neovládáte. A to zase ale můžete ovlivnit tak, že budete stavit infrastrukturu a to město nějak propojovat silnicema, ty silnice zlepšovat, aby byla lepší doprava a lidi se měli jak kam dostávat, aby tam nevznikaly zácpy a tak dále, protože každá silnice má nějaký vlastnosti, ale k tomu se dostaneme někdy příště. Tady máme dodávku těch produktů, o kterých jsme si říkali, takže oni potřebují nástroje, oni potřebují palivo, potřebují toho 235, potřebují toho 232 a my dodáváme téměř to, co potřebují, takže máme 90% uspokojení. Tady máme 60% uspokojení, pak zde máme kvalitu, v podstatě kvalitu takovou života. Tady máme stanice, tady máme dopravu a tady máme emise. Stanice a dopravu chcete mít na vysoké úrovni, nejlépe na very good, protože to hodnocení je o to very poor, tedy velmi jako chabé, slabé, po velmi dobré a to jsou spíš negativní, to jsou negativa, která nám snižují to hodnocení. Takže vzhledem k tomu, že máme very good, tak máme 0%. Emise máme teda jenom průměrné a ty nám to hodnocení trošku snižují. Emise jsou hlukové emise a myslím, že možná i splodinové emise, které ovlivňují spokojenost obyvatel v daném městě. Takže sakum prásk, sakum prdum, celkově dohromady to dává 280%. A město je teda spokojené a ta šipička nahoru tady udává, že nám roste a rozvíjí se to množství lidí ve městě. Jinak můžou tam být takhle dvě pomlčky, nic se neděje, město stagnuje, může tam být šipka dolů, město naopak se zmenšuje. Máme zde grafy, které nám ukazují v průběhu času rozvoj toho města. Tady vidíte, že tady byl nějaký propad, tady byla dlouho stagnace a tady máme v průběhu let, jak dlouho jsme to hráli, máme rok 2018. Květen 21. květen, začali jsme v roce 1950 a tady vidíte jednotlivý údaje populace a ty obchodní oblasti nebo obchodní nějaký místa a zde máme pracovní místa. Je škoda, že to nejde odfiltrovat, abyste si zobrazili jenom jeden jediný graf, ale to už je zase otázka jiná. A máme zde destinace. Destinace jsou důležité pro přepravu osob, protože města na městech, do města sice dovážíte produkty a zboží, ale sama města nic nevyrábí. Města, řekněme, především slova smyslu produkují obyvatele a obyvatele můžeme taky přepravovat, ať už, jak jsme si řekli, v rámci města nebo mimo město a to nám bude taky generovat nějaký peníze. Zde máme seznam všech měst, co máme tady na mapě a máme zde obchod, práce a využití linky. Co to znamená? To znamená, když to seřadíme takhle třeba podle práce nebo obchodu, tak vidíme, že v rámci Jaipuru tady chce cestovat tolik lidí a tolik lidí, ale lidi chtějí cestovat taky do Nagoji, do Suratu a do Blabla, to jsme si na streamu přejmenovali nebo zkusili přejmenovat město. Nechtějí cestovat ale do Beijingu a, nebo do Pekingu a dalších z těch měst. Ono v uvozovkách nechtějí. Když jim dáte tu možnost, tak oni najednou budou chtít. Oni nechtěli cestovat do Blabla ani do Suratu, ale já jsem jim dal tu možnost a oni tam cestují se svým zaprací, se svým za obchodem a využívají tak té meziměstské dopravy. A díky tomu já vydělávám a díky tomu ty další, bo ty města se navzájem jakoby podporují a rozvíjejí se a rostou a skvétají. Vidíte, že to využití těch linek jako není úplně úžasný, na tom se dá určitě zapracovat. Využití linky do Blabla je nulové, protože tam žádná linka není.
Nebo možná je tam vytvořená, už jsem ji tam vytvořil? Už si to nepamatuju, možná jo, nevím. Takže to je takové hlavní rozdělení měst. Ta doprava, jak už jsme si řekli, může být meziměstská, respektive může být městská a meziměstská. Městská v rámci takového města stačí autobusy, pár zastávek po městě rozesít, aby pokryly ty zastávky celé město. A vyslat autobusy a ty autobusy budou přepravovat ty obyvatele. V rámci toho, když pak budete mít větší město, tak určitě využijete i tramvajové linky. Tramvaje bychom měli mít už tady v Jekaterinburgu, kde máme tramvaj. Tady máme tramvajové zastávky 1, 2, 3, 4, 5. Taková okružní jízda tady po městě, kde pak máme tramvaj. Tady máme tramvaj, myslím, že máme Škodovky zrovna. Když se na ně podíváme tady, ano. Tady máme wow. To jsem ani nevěděl, že oni jsou vizuálně, protože každý ten dopravní prostředek má nějakou životnost, vydrží několik let a poté prostě jdou do háje, poškozují se a jsou pomalejší, horší, blablabla a další věci. K tomu se dostaneme taky v jednom z dalších videí. No ale já jsem nevěděl, že se to vizuálně projevuje na těch dopravních prostředcích. Zajímavé. No tady máme zrovna tramvaj, ta přepravuje lidi, takže to je další dopravní prostředek a určitě třeba v rámci nějakého velkého, fakt opravdu velkého města, takového, které tady ještě nemám, byste nepochybně využili i nějakou vlakovou dopravu v rámci toho města. To je samozřejmě i v reálu, takhle se to využívá. Takže kromě autobusů, tramvají, zde máme i vlaky, tady zde máme třeba nádraží, který je teda relativně mimo město, což není úplně ideální. Chcete mít samozřejmě to nádraží tak nějak jakoby, aby pokrývalo to město, ale my to máme uspůsobený tady takhle, že je zde ještě autobusová zastávka, takže ty autobusy svážejí z města lidi na nádraží a lidi tady cestují. Ta doprava není bůh ví jaká, možná teďka odjel zrovna vlak. No asi ne, nikde tady není. Tady je zrovna jeden vlak. Takže tady máme takovéhle vlaky, které nám jezdí mezi jednotlivými městy a svážejí obyvatele. Samozřejmě mezi městy nemusíte vozit lidi pouze vlaky, ale můžete vozit i autobusy, jako máme třeba zde, tady na naší takové už téměř dálnici, jsem nedávno upgradeoval silnici. Takže nám zde, škoda, že nemáte ty autobusy rozdělený, protože teďka v tomhle období zde už mám pouze takové víceméně jako městské autobusy a to není úplně to, co byste používali na meziměstskou dopravu autobusou, takže to je taková trošku škoda, ale jo, dá se i mezi město vozit lidi. Je samozřejmě otázka, jestli chcete vozit lidi oběma způsoby v rámci dvou měst, já jsem to zkusil, zatím to funguje relativně jakž takž, takže uvidíme, spoustu věcí tady zkouším, takže spousta věcí není ideálních nebo efektivních, takže to bych asi neřešil. A dalším způsobem, jak převážet lidi, je lodní doprava, to tady bohužel nemám ještě zajištěný, k tomu jsme se ještě nedostali a je zde možnost i letecké dopravy. Myslím, že podívat třeba, já mám tady letiště někde, tady, ale to je přepravní letiště. Si můžeme podívat na třeba letadla, které můžete využít. Ty tady nevyužijeme, protože je tady nemám na tomhle malém letišti. Ale můžete je využít pro převážení lidí. Řekněme, že bychom chtěli z Jekaterinburgu mít spoj do Fukuoky vlakem, nebo autobusem, nebo lodí. To by docela jako asi nešlo reálně, takže letiště a letecký spoj. No a tím vlastně vyděláváte, lidi cestují mezi městy, lidi utrácejí své peníze za jízdenky a vy je přepravujete a pak samozřejmě se s tím spojí další věci jako správa těch dopravních prostředků a obnova vozového parku a tak dále, tak dále. Takže to byl takový hlavní asi první vstup do Transport Feveru a do tohle tutoriálu. Tím jsou města a s tím spojená i veřejná doprava. Kdybyste měli nějaké otázky, ptejte se v komentářích.
Já se vám na to pokusím zodpovědět, anebo přijďte někdy se podívat na stream, kde budeme Transport Fever 2 hrát na twitch.tv/doktorz_. Pro dnešek a z tohoto videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.